Nedávno, když jsem vedl kurz Autopatie 1, tak jsem si položil otázku, proč tam je tolik těch hezkých mladých lidí mezi 20 a 40 a co z toho vlastně mají, že tam tak sedějí celý den a poslouchají, co jim říká nějaký děda typu mě. A já to vím, a už jsem se to dozvěděl několikrát a vždycky znova se jich ptám. A slyším, že oni si kladou otázku, takovou základní otázku. Proč já mezi 20 a 40, která si mám užívat těch pracích prášků a těch sladkých tyčinek a těch bezvadných tabletek, co mi ukazují v televizi a mám skákat až do stropu pod vlivem těch bublinkových nápojů. Ve skutečnosti jsem taková smutná, utahaná, unavená, bez nálady a bez víry, že se to někdy zlepší. A teď jsem slyšela v autopatii, protože mi o ní řekla kamarádka, protože měla únavový syndrom a teď už ho nemá. No tak jsem přišla. Ba dokonce už s tím mám zkušenost, protože jsem si dělala ten autopatický preparát váš. No a ono mi to funguje, už se mi 30% těch problémů a potíží, kterých mám hodně, zlepšilo, no ale pořád to není 100%. A tak mě poraďte, co mám dělat. A já jim říkám o přestávce, no tak si přečtěte kapitolu tu a tu z knížky Uzdrav se s autopatií a tam na to najdete velmi krátkou a jednoduchou odpověď, co máte dělat. Totiž všechno v ostatní léčení, ať se vezmeme bylinky nebo potravní doplňky nebo cokoliv, co vás napadne, tak je hrozně složitý. Pořád jsou tam tabulky, pořád jsou tam nějaký seznamy a vy se to musíte nějak vyznat. Ale nic takového není v autopatii. My zaprvé známe příčinu toho vašeho rozladění, toho, proč jste taková smutná, utahaná. A je to protože jste rozladěná. Nemáte dobrý napojení na ten svůj jemnohmotný zdroj, který je ale ve vás, který je váš, není vnější, ale je vnitřní. A vy jste rozladěná. Mezi jiným proto, že vám řekli, že neexistuje. A mezi jiným proto, že neznáte žádný způsob, jak s ním ten kontakt navázat. A ten způsob je hrozně jednoduchý. Voda přenáší jemnou informaci, a to věděli i nejstarší religiozity, ví to všichni homeopaté už 200 let a samozřejmě to ví také všichni, kdo si přečetli knížky autopatii nebo byli na kurzu nebo ji dělají, ti všichni to znají. A když říkám znají, tak tím nemyslím, že mají nějaký teoretický poznatky, ale že to znají ze svého prožitku. Někdy tomu ani nemůžou uvěřit. Tak je to jednoduchý. Například včera mi říkala na semináři pro pokročilý jedna paní, že chodí na kurzy tai chi a tam všichni o autopatii vědí. A mnozí z nich to dělali. Ale někteří z nich už to nedělají. A to tajemství, proč už to nedělají, není v tom, že by se na autopatii rozlobili, ale už jsou natolik uzdravený, že už ji nepotřebují. Je to metoda, která lidi osvobozuje od léčení autopatií. Dokonce autopatií. No, to je taková moje interpretace té věci. Tak jestli chcete nabrat tolik energie, abyste skákali až do stropu, jako v té reklamě v televizi, tak si můžete přečíst knížku a když se vám nepodaří takhle skákat, což obávám se nepodaří, tak pořád můžete zlepšit významně svůj životní pocit. I bez toho poskakování, bez té hyperaktivity, která je považovaná za zdraví. Protože existuje tady takový moudrý náhled na věc, a sice, že svět nikdy není dokonalý, zdraví nikdy není dokonalý. Ale když si odstraníme 70-80% svého trápení, tak je to taky k něčemu dobrý. Jedna klientka mi řekla, že
v době předautopatický celá ta rodina strádala a děti byly pořád nemocný a tak manžel a babička a pořád s tím bylo nějaké trápení a ona si připadala, a ona taky samozřejmě, připadala si bezradná. No ale teď je doba autopatická a už není bezradná. Ví, co má s tím vším dělat a do značné míry se jí to daří. A na tom samém semináři jsem slyšel o případě hrozně smutné ženy před 40, která strašně moc strádala různými psychickými a fyzickými problémy. Například právě problémy, které se vztahují k ženským funkcím. A to její největší utrpení bylo v tom, že se cítila nečistá. Ona nenáviděla svoje tělo. A po autopatii se stala úžasná proměna. Ona najednou poznala, že to její tělo je čistý. A tím pádem se jí úžasně vyčistila hlava, život a všechno to dostalo úplně jinou barvu. A tohle je jeden z efektů, který můžeme zcela reálně čekat od autopatie.